V momentě, kdy nastane aquaplaning, je důležité nepanikařit, držet pevně volant v poloze 3/4 na 3 a sledovat situaci před vozidlem. V případě, že řídím vozidlo s manuální převodovkou, je navíc nutné sešlápnout spojkový pedál. Snažím se vyvarovat prudkých pohybů volantem a razantnímu brzdění. Myslete vždy na to, že stav vozovky, počasí a aktuální podmínky neovlivníte. Jediné, co můžete ovlivnit, je vaše rychlost. Proto přizpůsobte svou jízdu aktuálním podmínkám na silnici.